A ty vole. Ještě 3 minuty. To je taková nuda. Je už zapadá slunce. Je, dobrý den. Dobrý den, já jsem si přišel probalit 1241. Jo, to bude asi tady ten poslední. Jo, super, je to zaplacený, tak tady máte a nashledanou. Děkuju, naschle. Už asi nikdo nepřijde. Už na to seru, jdu domů. A konečně už domů. Je, dobrý. Zase hulíte, co? Jo. Tak naschle. Tak abych se vám představil, moje jméno je Adam a jsem obyčejný chudý muž. Dennodenně pracuji na poště a abych si ještě něco předvídal, tak skoro každý večer chodím k jedné staré paní, jí pozbírat do večka od slepice a zkontrolovat zvířata a popřípadě udělat nějakou prácičku. Ze všeho nejvíc nenávidím jeho šéfa. Pořád vidím tu jeho agresivní náladu, tu jeho kyselou držku a vždycky říká, že jsou se mnou jenom problémy a dokonce už mi jednou vyhrožoval, že mě vyhodí. Nejraději bych odešel sám, ale přece nějak se živit musím. A co já vím, třeba už lepší práce neseženu. Skoro každý den, když jsem v práci, tak se jenom těším na ten moment, až zemře bolestivou smrtí a já mu jenom pochčuji jeho hrob. Nejspíš vám tyhle řeči přijdou moc silný, ale na poště už pracuju 2. rokem a věřte mi, že fakt vím, co říkám. Už asi 2x mi dal za měsíc méně peněz, než jsem měl dostat. Prý, že si za to můžu sám. Aby toho nebylo málo, tak mi do práce zakázal nosit jídlo a pití a prý, že se můžu občerstvovat jenom o malé 5-minutové přestávce. Stejně se těším na to, až jednou zbohatnu a přestěhuju se do nějaký velký vily a nebudu bydlet v tomhle ošklivém v činžáku v docela hezkém městě. Věřte nebo ne, ale je docela divný pocit bydlet v hezkém městě v tom nejhnusnějším baráku. No tak se ještě projedu tady. Stejně jednou přemýšlím, že se odstěhuju z toho hnusného činčáku do nějakého tady hezkého baráčku. Klidně do takového malého, mě to jedno, nebo do luxusního, to bych ještě rád radši chtěl. Nebo klidně do těhle domečku. Cokoliv prostě, aby ten tady v tom nejhorším, co tady vůbec jde. No tohle to je krása. Počkat, co krása, dneska zapomněl jít pro tu bábu starou. Do prdele, ta bude nasraná zase. Sakra. Doufám, že dneska nebude chtít nic důležitého, jenom vajíčka pozbírat. Jo, tady jsou nějaký vajíčka. Ještě musím zkontrolovat asi. Je všechno v pohodě. Už asi za chviličku zvířata půjdu spát. Sakra. Asi je všechno v pohodě. Počkej, já ještě spočím, jestli tady jsou všechny ovce. Raz. 2, 3. Jo, asi dobrý všechno. Halo, dobrý den. Halo. Tak dobrý den, já už jsem teda pozbíral vajíčka, zkontroloval jsem, všechno je v pořádku a všechno je v pořádku, takže tady máte vajíčka, co jsem pozbíral. No konečně, už jsi tady měl být před 2 hodinama. Už mě to fakt sere, příště přijď čas, ať už se to neopakuje. Dobře. Už se to nebudu opakovat, omlouvám se, já jsem dneska trošku zapomněl. Zlobivej pes. Tady máš peníze. Jo, dobrý. Cože, jenom 50 korun? Když jsme se domluvili na 100 za den. Neměl si přijít pozdě, je to tvoje chyba. Ale... A dáte mi příště 100 zase, když se to nebude opakovat? Jo. Tak naschledanou. Naschled. Piča jedna. Já jí dám ty vole 50 korun, jsem nějaký žebrák na moso. Já tam šlapu po kravých hovnech. A ona mi za to dá jen 50 korun. Svině. Jednou bude trpět a bude litovat. Tak jde se do práce. No. Ještě mám chvilku čas, ještě zajdu do večerky rychle.
abych měl co k jídlu v práci. Je dobrý. Dobrý den. No, vezmu chleba. Možná ještě něco. No, ne. A ještě džus vezmu asi. No, super. Takže já si beru tady chleba a ještě džus. A ještě bych si vzal prosím 3 stírací losy. Aha, tady máte. Děkuju, nashledanou. Tak a jdu zase do ty zasraný práce. Fajn, co to je? To vypadá jako nějaký vzkaz. Kde jste byl, Adame? Včera večer jsem vám poslal e-mail, že máte přijít o hodinu dřív. Snížím vám plat, tohle si nenechám líbit. To se prdel, ne? Už mi volala pár zákazníků a byli pěkně naštvaný, a to jen kvůli vám. Ať už se to neopakuje, protože jestli to takto bude pokračovat, tak jste bez práce. Poslední dobou jsou s vámi jen problémy. Co? Si jako myslí ten čurák, že furt se dívám jenom na e-mail, nebo co? Já ho tak nesnáším. Stejně ho jednou zabiju. Je čus. Čus. Čus, čus. Tak co, kde život? No a celkom dobré. Akorát peňazí málo, no veď vieš. A ty ako? Ja som teď tady prišiel, jo. A tady normálne mi tady šéf nechal takovou na papíře proste vzkaz, že mi prej poslali e-mail, že mám přijít o hodinu dřív, takže prej mi sníží plat a že je na mě strašne nasranej a už mu vyvolali nespokojení zákazníci. A on si ako myslí, že sa niekde o půlnoci díval na e-mail, nebo co ty vole, ja ho tak nesnáším. Tak to je čurák, no. A že mě vyhodí, jestli se to ještě bude opakovat. A že jsou furt jenom se mnou problémy. Tak jako to nesu. Fakt nesnáším. Já dneska jsem si koupil jen tak z prdele 3 stírací losy. Mám je teď setřít jen tak? No hej, hej, zkus. Z toho nic nevěru. Ale... Zkusit můžeš. No, ještě jsem si koupil chleba tady. Já bych si to můj stírací los. Tak já jdu stírat, no. Co? 20 korun, no. No aspoň něco, no. To vyhodím tady. A ty to uklidí šéf. No, hovno. Poslední. Ty co? Co? Já jsem vyhrál milion, koukej. Ty jo, hej. Ty vole. Lol, lol. Kamo, ja si to chcem teď vybrať. Dobre, hej kamo, choď a poviem šefovi, že sa išiel vysrať alebo niečo také, chápeš proste. Dobre. Kdyby si radil, že tak šiel som sa vysrať, jo, když tak, ale... Dobre, dobre. Nieco ťa to dám. Dobre, dobre, choď, choď. Ja sa tak teším. Jo. Dobrý den. Dobrý den. Máte hezkou masku. Díky, moc. No, já jsem vám přišel říct, že jsem vyhrál milion v tom stíracím losu, co jsem si tady včera kupoval. Tady máte. Ty vole, fakt. Tak moc gratuluji výhře, já teda zkusím zavolat vám do té agentury, aby vám dali peníze. Dobře, a nevíte, kdy tak přijdu? Nevím, musím se ještě zeptat, tak jestli mi
Tak nashledanou. Jo. Milion jsem dostal, konečně. Nikdo tady není. Halo? O. Konečně. Se tak těším prostě, až budu držet 10 milionů v ruce, potom 20. A doufám, že to potom všechno neprohraju. Tady to je super. Jo, se schová kancelář. No, tak já bych si vsadil 200 na zápas Tlustý kámen versus Václavové. Dobře, já se vás tady zapíšu. Tak, prosím peníze. Máte? Děkuji, tady máte. Tiket. Děkuji. A schová. Dobrý den. Dobrý den. Chcete si vsadit, tak se podívejte. Mhm. Sice fotbal vůbec nesleduju, ale chápete, chci prostě něco vyhrát. A je to jako za 1 korunu. Prasata za tu, cože? 12 korun za korunu, si za teprve. No. No. Asi to nebudu proložit, no. No, risk je zisk, takže já vsadím asi 250 tisíc na prasata proti tlustému kameni a vsadím na tým prasata. Jste si jistý? Chcete si vsadit? Jasně, 250 tisíc jako. No, jo, jsem si jistý. No, tak dobře, no. Tady máte. Děkuji, tady máte tiket. Děkuju. Na shledanou. Tak mimochodem, jo, já si zítra přijdu, jo, dneska se hrou zápasy, že jo? Ano. Dobře, tak nashledanou. Nashledanou. Dobrý den. A, dobrý den. Přejete si? No, jsem tady znova a já jsem nějak se doslechl, no spíš si myslím, že ty prasata proti těm tlustým kamenům mají jako obrovskou šance na výhru, podle mě. Já jim prostě věřím, nevím proč. Takže jsem se rozhodl, že nějakých 250 tisíc, co jsem tam dosadil, je úplný hovno. Víte co? Dávám tam 500 litrů. OK. Díky. Tady máte tiket. No, děkuji, nashledanou. Nashledanou. Haló! Co je? Tohle jste fakt posral. To s tím vaším kamarádem vám fakt nevyšlo, vole. Oba dva vás vyhodím a nedostanete na konci měsíce plat. To co? Čím se to... Co? No jak jste odešel z té práce a myslel jste si, že na to nepřijdu. Já jsem přišel jen vysrat. No tak to vám pěkně nevěřím teda. Oba dva vás vyhodím a nedostanete na konci měsíce plat. Něco na mě v životě zkuste a skončíte. A uvidíte, co s váma udělám. Můj život začíná být lepší a lepší. Už se jenom těším, až budu držet v ruce několik milionů. Jele. Čus. Čus. Hele, stav se dneska v 10 u mě, jo, potřebuji něco říct. Je to okay. Fakt důležitý. Tak čus. Okay. Tak čus, čus. Dobrý den.
Já jsem si přišel vyzvednout těch 9 milionů, co jsem vyhrál z toho zápasu prasata proti tlustým kamení. No dobře. Tak mi dejte prosím ty lístky. Díky. Dnes vám dorazí peníze. Dnes do půlnoci. Jo, dobře, děkuju, naschledanou. Naschledanou. To jsem se krásně prošel. Je, dobrý den. Dobrý den, nesu vám vaše peníze. Jo, tady máte. Děkuju moc. Naschranou. Naschranou. To si až prl konečně. Tomu nemůžu věřit. Tohle jsem celý život chtěl. Já se tak těším, ty vole. Je. Čus, Pavle, hele, pojď dál. Čus. Tak co jsi mi to chtěl říct? No, víš, jak jsem vyhrál ten milion v loterii? No jasně, no. No tak, já jsem většinu z toho vsadil na fotbalový zápas a vyhrál jsem kurva velký ranec. Tak to ti fakt přeju, kámo, to je fakt dobrý. A ty fakt jako bez prdele, takže mě napadlo, jestli nechceš se jen tak projít a že bych se podíval, jestli tady není nějaký dům na prodej, protože v téhle chýši už fakt jako bydlet nechci. Jo, to zní jako dobrý nápad, můžem. Tak jdem. Yes, tak jdem. Jo, víš, že ten kreten šéf mě normálně vyhodil z práce, čůrák. To je fakt kreten. A on mi furt říká, že jsou se mnou jenom v problémy, ty vole, já už ho fakt jenom zabiju. Mu to pořádně natřem. Jo. Hele, tenhle stejný na prodej, znám toho chlapa, co ho prodává, ale není to tady napsaný, ale fakt ho znám, no. Fakt? No, jako nic moc, no, jde tady hodně vidět jako dovnitř. No, to je pravda. A tak jako pro případ, no. No tak jako... Skupil, když tak žaluzie, že jo. No jako ono, ale... Ale jsem takový malý a ještě mi hodně peněz bylo, no. Ale tak... Aha. Uvidím, no. Hele. Aha, tak tady asi smůla, no. Tady asi nic, no. To bude trošku dražší. Tak pojď se vedne ty domky tady. Jo, ty vypadají docela dobře. Už docela to máte, vole. Hele, tady. Tohle vypadá mega dobře. Ten je fakt dobrý, kámo. Ani jsou tady jen dvě okna prostě a pak balkon. A to si můžu nahoře prostě leštit ptáka a nikdo mě nemůže rušit. Jo, to je fakt dobrý. Hej, tak já asi zítra zkusím kontaktovat toho chlápka a možná si to koupím. Tak ale to ještě, je hustý. Ještě, podle mě ten dům nebude stát tolik, takže ještě mi něco zbyde, takže možná, že bych si koupil něco dalšího. No, tak nechceš někam začalovat? Jo, můžem. Tak pojď. Kámo, to je fakt dobrý, že už nemusíš pracovat pro toho skurvenýho šéfa a tu debilní bábu. Jo no, já ti říkám, ta babka to je fakt svině prostě. No já vím, já jsem pro ní totiž před rokem taky pracoval. Fakt? Jo, a třikrát mi dala málo peněz a byla to fakt nuda. Svině. Já jí dám nějaký sbírání vajíček, ty vole. Ona mi normálně předevčírem dala, vole, 50 korun místo stovky, vole. A prostě jsem přišel jenom o asi 2 hodiny později. A nic se nezměnilo. Píča, ty vole. No a ten šéf, toho šéfa fakt zabiju jednu. A už fakt těším, až mu prostě rozpárám tělo. Kámo, mě se chce chcát. Fakt? Půjde mi pochcát barák tý svini? Jo. Ten nápad. Já jí pochčuju dveře, kámo. Jo. Ne, počkej, ještě nechči. Pojď jít do ní mlátit, vole, tady, svině. Já jí dám. Píča, vole. Ty rozkopu, vole. Ach čí, pochčí tady celý ty svině. Jo, hezký. Pořádně na kliku ještě. Jo. Hele, ou, čím co jsem tady udělal, vole? Oh shit. Svině, já ti dám, vole. Hej, tak už radši půjdem, kámo. Jo, ty naznačí mě. Už asi půjdu domů. Já taky, tak čus. Čus.
Čus. Je, čus. Nechceš dneska něco podniknout? No, podal. Ale zrovna to obědvám, takže... ale je to dobrý nápad, já jsem zrovna ráno jsem zařídil, už bych si koupil z těch zbývajících peněz nějakou chatku v lese, víš co, abych taky žil někdy třeba o víkendu, že bych tam prostě jel do lesa, do přírody prostě. Tak jestli nechceš se tam podívat poprvé, já tam chlápek na mě má čekat a tak jestli tam nechceš to obkouknout a takový. Jo, můžem, to je dobrý nápad, stejně nemám dneska nic v plánu a chtěl jsem s tebou něco podniknout. Jo, to je super, je to tady pár kiláků a tak to jdem, ne? Tak půjdem pěšky, no. Tak jdem? Jo. OK. Už tady za chvíčku jdem, ale tady už cítíš tu přírodu, víš co? Jo, no. Ale čekaj, teď přesně nevím. Oh shit. Tenhle barák je slušně rozprcaný. Ale to asi nebudu, ano. No. Se tam někdy podíváme, až tady budem. Jo, tam to je on, tam to je on. Hele, tady už je chlapek, který... Už jsem mu to i zaplatil, takže... Aby jsi v pohodě. Je dobrý. Tak. Tak se pojď podívat poprvý. Hej, co to je? No, já jsem ještě tady... jsem mu řekl, ať tady mi nechá nějaký sudy s alkoholem, takže to bude jako dobrý jak prase. Jo, to je fakt dobrý. Tady je druhý východ ještě, jo, správně. Hej, tak to je fakt hustý, že máš dva východy, že jo? No, zaři. A tady je sklep ještě, kde se bude asi vařit a no, budu tam mít různé věci. Tady vidíš pece, tady mám věci a tady mám nějaký kovadliny, kdybych si chtěl něco ukovat. Je to docela starý, takže jsem to já myslím, že to ten chlápek trošku přestavil, protože mi dostal docela dost, ale tak chápeš. Je to tady hodně pěkně, jako fakt se mi to tady líbí jak prase. Máš tady hezký jakoby okolí, že jo? To je asi všechno, ne? No, jo, tak jdem. A ještě někdy udláme prozkoumávačku těch rozpadlých budov, ale teď ne, teď. Už půjdem domů. Okay. Víš, já začínám milovat můj život. Jo, no, já se těším, až pojedeme na chatu. Jo, a taky se těším, až prostě prohledám nějaký ty domky. Doufám, že těch tam bude víc, doufám, že tam není jenom ten jeden, ale asi jo. To by mohla být sranda, no. Jo. A jinak zítra, jelikož jsem nezaměstnaný, tak zítra půjdu asi... To tam ještě trošku jako poklidit, nějaký nábytek si tam přinesu doma, nějak to tam prostě upgradenu. No tak, víš co, aby to neprolí. Zítra s toho asi nepůjdu, protože mám plán na zítra už. Jo, to je v pohodě, já tam budu stejnou chviličku. A ten nebudilet... Co? Kurva, co to bylo za ránu? Hej vole. Pojď se podívat. Co to bylo? A tady nikdo jako není. Nic tady nikde. Tady nikdo není. Hej, budu se ještě projít? Jo, asi jo. OK. Já tohle místo třeba miluju, prostě koukaj, to je fakt zbožňuju, tady bych dokázal stravit celý den klidně. Jo no, je to tady fakt hezký, ale asi už bych šel pryč. Hele, co třeba udělat nějakou nepleku tomu týmu šéfíkovi. Dobrý nápad. Ten hajzl se to zaslouží. Přesně. Hej, a nebude tam třeba ještě Václav? Přece Václav už vyhodili. Jo a jo. Ale stejně už mi zavřeno. No, nikdo tam není, vidíš. Tak pojď. Oh, dobrý. Dobrý, ještě tady. Jo. Ještě tady. Hele, hej čum. Psí hovno. Ještě, že mám sáček s sebou. Ale hovno, to by byl asi šéf docela naštvaný, kdyby jsi mu rozmatlal hovno. Jo. Počkej, jo, úplně tady, jo, no. Ten zbytek hoď na zem, jo, přesně. Pěkný, pěkný. A teď si to jdeme vyřídit s tou bábou. Počkej. Ještě flusák. Tak teď si to jdeme vyřídit s tou bábou. Jo. Zmrt jeden. Ještě, že ten kreten šéf neví, kde bydlím, ty vole. Jinak bych mohl mít velký problémy. Jo no, ale stejně asi, jak bys zjistil, že jsi to udělal zrovna ty. No nemohlo by mít takový podezření. No, pravda. Hej, chce se ti chcát? Myslím, že se mi chce chcát. I kdyby se mi nechtěl, tak jí to prostě puchčiju. Doufám, že není doma ta svině. Hej, čemu na tu protézu, co jsi tady udělal, jak jsi mi to minule zničil? počkej, já se podívám, jestli nejdu. Ne, asi je na procházce, je to dobrý. Počkej, rozbiju to okýnko a vyhčiju se jí dovnitř.
Jo, pochcel jsem jí pořádně postel. Mě zamkla dveře. Jo. Pochcel jsem jí tady postel. Jo. Ještě zetí tady musím pochcel. Jej, nechceš jí tady něco ukrást, když už má tady takhle vchod? Hej, to radši ne, kámo. To by byl docela problém a na to fakt už nemám koule. To je pravda. Jo. Zechči. Já jí dám tý svině. Čumek se mi tady pochcel postel. Cože? Hej, dobře, Uka. Oh shit. Hej, tak radši už jdem, kámo. Jo, už jdem. Už asi půjdem domů, ne? Jo, asi jo. Hej, tak kámo, dík za pomoc. Měj se. Užil jsem si to, čus, čus. Čus. A určitě to bude ještě pokračovat. Pro tyranádu, zabij se, protože pro všechny jsi jenom kus hovna a nikdo, ale opravdu nikdo tě tady nechce na tomto světě. A něco si zkus a budeš li to, ty stará šple. Prosím, zabij se. Jsi jenom odpadek. Ani tvoje zvířata tě tady nechtějí. Nikomu chybět nebudeš, až zemřeš. Nikomu. Ha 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 ha. Tak to by mohlo stačit. Bude litovat ta svině. Tak. O, co to je? Počkat. No. Má hezky protézy. Hej, ty dveře, co to je? Tak. Tady máš dopisek. A myslím. Doufám, že už spí, ty vole. Doufám, že jsi mě nevšiml. A doufám, že se fakt zabije ta svině. Nenávidím jí.